Hosty Radiožurnálu jsou dvě dámy, herečky. Hanna Doulová, dobrý den. Dobrý den. A její dcera Lenka Krobotová, dobrý den. Dobrý den. Jak zatím trávíte 17. listopad? Vypadáte mačkou, no jsme rádi, že jste to stihli na vysílání. Kde jste byli? Kam se chystáte? My jsme už začali teďka na Příkopech výstavu krásnou, co tam je vlastně dobové fotky, dokumenty, tak jsme tam byli i s mými dětmi a vysvětovali jsme jim znovu a znovu souvislosti, protože cítím, jak je to čím dál tím víc potřeba zasvěcovat tu novou generaci do toho, co se všechno dělo. Paní Hano, jakou vzpomínku na listopad 89 si uchováváte v paměti? No, pro mě nejvýraznější vzpomínka je určitě to, že jsme měli v Realistickém divadle v ten den premiéru Maryši, kterou režíroval můj muž. To je dnešní Švandovo divadlo. Dnešní Švandovo divadlo. A během té premiéry tam už dobíhali zejména damáci s různě skrvaveným obličejem a už jsme věděli, že se něco děje. Skončilo to a hned se svolávala na druhý den schůze divadelníků v Realistickém divadle z celé republiky. Takže to je taková nejvýraznější vzpomínka moje. Vím, že jsme tam seděli do rána. A jo, a ještě mám vzpomínku, že můj starší syn měl těžkou angínu, takže jsme povolali babičku z Plzně, která o něj pečovala, aby my jsme mohli všechno tohle absolvovat. A paní Lenko, jakou vzpomínku máte vy? Vy jste byla tehdy na základní škole. Ano. Ano, mě bylo 12 let, no ale jako teď jsem někde říkala, že si vlastně vybavuju celkem přesně ty pocity, jakoby atmosféru nejistoty a strachu, že jo. Člověk to hodně vnímá. Ano, no, pamatuju si, jak táta seděl v obýváku a vlastně ještě s nějakými přáteli čekali, co se bude dít, už to bylo jako ve vzduchu a pamatuju si, jak řekl, myslím si, že už je to žena, že to přijde každým dnem, každou hodinou. Já jenom to připomenu, vaším manželem, respektive tatínkem je režisér a herec Miroslav Krobotu, jenom pro jistotu říkám, diskutujete doma o politice? No je. Diskutujeme a já jsem trošku pro legraci manželovi, protože on si ze mě dělá srandu, já jsem taková ta emotivní, co když vidím někoho v televizi z té osoby, tak říkám, ježišmarja, no to víš, že jo, ty máš pravdu, no to víš, že jo, pěkně kecáš a takhle komentuju. A on z toho má velkou legraci. A pro mě zase bylo zajímavé, že teda hlavně až po revoluci postupně, když jsem teda stárla, tak mi táta zpětně popisoval, co se všechno vlastně dělo kolem revoluce, od těch revolučních dní až po to, jak diskutoval vlastně, jak byl v tom stávkovém výboru a spolu s Havlem a s Kocábem a s dalšíma byli na jedný z prvních debat nebo zasedání vlastně s tehdejším premiérem Adamcem a vzpomíná na to táta dost často vlastně, jak to bylo jako šílený v tom, že vůbec nevěděli, jestli nejsou odposloucháváni, jestli nezavřou, co vlastně se bude dít, nebylo jistý prostě, co se stane, takže zpětně za tyhle ty všechny věci, jako já naše obdivuju, že to takhle zvládli prostě, no. Teď jenom taková technická prosba, maličko ten mikrofon, jestli si můžete oddálit od úst, vy máte takovou náhlavní soupravu, normálně se v tom komentuje sport, pak to můžeme zkusit. Tak to bych si netroufla komentovat sport. No, mohlo by třeba Davidské divadlo vzniknout, nebýt listopadu 89, co myslíte? Já vím, že se nemá říkat, co by kdyby, ale... No to je těžko říct, no tak to je zase asi jiná kapitola, sešla se prostě vzácná skupina lidí, který naštěstí v těchto dnech, který jsou taky že jo, strašně sporný a dějou se věci, které se dějou, tak naštěstí jako máme, sdílíme stejný názor a včera jsme se teda účastnili demonstrace na Letné, protože nikomu z nás není jedno, co se děje a bojujeme za svobodu a demokracii prostě dál, takže v téhle souvislosti bych to akorát tak jako viděla. Vy jste na Letné byli obě, jak na vás ta atmosféra působila včera odpoledne? Úžasná. No, to bylo úžasný. To prostě, já jsem se trošku bála, aby bylo aspoň tolik lidí jako v červnu a bylo to teda super. Jako to, musím říct, že mě to šokovalo, co přišlo lidí. Ono tomu možná trochu i napomohlo to počasí, ale super. Jako to je bezchybný. Mě dostává pořád, kolik tam chodí na tyhle ty akce mladých lidí. Já jsem teda nadšená, že spoustu jsem tam viděla 20-letých prostě lidí a mladých rodin s kočárkama, že se nebojí těch davů a prostě cítí to jako občanskou povinnost. A já jsem tam byla včera se svým synem starším, kterým, jak říkám, pořád všechno vysvětluju. Říkala jsem mu včera, kdo je Dana Němcová, kdo je paní Filipová, co se děje prostě a myslím, že tu atmosféru cítil, protože byl taky vlastně dojatej ve finále. Jak složité těm dětem, vnoučatům vysvětlit, v čem jsme žili před těmi 30 lety, že něco nebylo, něčeho zase bylo až příliš? Je to složitý, já právě v tomhle směru se snažím hodně tady spolupracovat s mámou, která si myslím některé věci umí mnohem líp vysvětlit než já. Takže když třeba mám představení, máma je s dětma doma, tak mi pak vypráví, že diskutujou a říká jim všechny souvislosti od války
přes komunistický režim. No právě, ale jim už to musí připadat jako pravěk, jako nám třeba připadala válka třeba, nebo no, ale, 68. Ale zajímá je to. Tak řekni, jak to probíhá. No zajímá je to, já třeba řeknu, chcete pohádku, nebo si budeme povídat, co bylo, když jsme byli malí, a oni budeme si povídat, co bylo, když jsme byli, babi, povídej, a jak to bylo, a chtějí to vědět. Moje 11, viď, Šimonovi, ten mladší, to moje 9, ten ještě úplně tak není, ale ten starší velice se zajímá. Nebo to asi trošku jim to přiblížit nějakou poutavější cestou. No musí se to formou, aby tomu rozuměli. No. Paní Hanu, vy máte úžasné náušnice. Kde jste vzala takové náušnice s českou vlajkou? Náušnice s českou vlajkou jsem měla zřejmě delší dobu doma a náhodně jsem je objevila, pán Bůh to tak chtěl asi, náhody neexistují. Den před nebo dva dny před letnou, tak jsem si je vzala. No. Lenko, vy jste hrála jak s otcem, tak s maminkou, už na divadle i ve filmu samozřejmě, ale už jste se u práce někdy sešli všichni tři? Jako herci, myslím. Jako herci ne, ale třeba táta, že jo, stojí za režii filmu Díra u Hnošovic, kde jsem teda... A kvarteta. A kvarteta, kde jsme vlastně s mámou nakonec se nějak podmíjeli, každá teda v jiné úloze, ale tak samozřejmě ta spolupráce sem tam proběhne. A vy jste herečkou navzdory tomu, že jste z té herecké rodiny, anebo právě proto? Soudím, že máte dva mladší bratry, kteří nejsou herci, mají jiné profese, no, nebo nějak, zájmy. My tam s mámou nějaký talent taky u nich pozorujeme, spíš mají asi trochu jinou povahu. No, já mají jsem, jiný možnosti dneska. Já jsem vůbec našima vedena k tomu nebyla, já jsem si to jakoby našla sama přes tancování. A v podstatě si myslím, že naši byli lehce překvapený, když jsem řekla až ve čtvrtáku na Gimplu, že to chci zkusit. No, jako, takže pozdě takže, se. A nerozmluvali jste jí to? Ne, já, to je její, už byla velká svobodná volba, akorát jsme nechtěli vidět, co si připravuje na damu, protože, a ona ani by nechtěla, protože by se před náma styděla, takže... Ale cítila jsem, že to bude komplikovaný, právě paradoxně, právě protože jsou naše teda jako u divadla, takže já jsem aspoň teda se přihlásila na činoherní větev, ne na alternativní, kde tenkrát táta můj učil. Zaznělo tady svobodná volba, ty rozhovory mají být o svobodě. Jak rozumíte tomu pojmu, čím je pro vás svoboda? Je, to je těžká otázka, no tak já si to hlavně uvědomuji na pozadí všech těch událostí, které prostě byly a které bohužel jako i dneska cítíme jako určitý tlaky a tak. No a jako spíš bych řekla, že vlastně, že v souvislosti s tím vším jsem poctěná, že můžu spolupracovat se spolkem Paměť národa, která zaplať pambu prostě dělá neustále rozhovory s lidma, kteří prožili prostě v plné síle komunistický režim, to znamená byli vězněni, týráni, prostě psychicky terorizováni, a když se to souvislosti člověk neustále uvědomuje, tak vlastně si o to víc může té svobody vážit. Jako, když slyším z různých jako historek a souvislostí, jako, že, a hlavně filmy zaplať pánbu vznikají skvělý, kdy vidíte, prostě, jak prostě byli lidi tady vlastně vězněni, cestovat se nesmělo se, že jo, studovat svobodně projev, nic prostě nešlo, takže v tomhle směru já cítím jako vděčnost, že můžu žít ve svobodné zemi. A já si myslím, že je nezastupitelná úloha rodičů v tomhle směru, že protože na školy se bohužel zatím úplně spolíhat nedá. Já kdybych třeba učila, jak jsem si představovala, jak bych tam ty filmy, některé báječné léta podpsala, všechno to by prostě se muselo vidět a diskutovat o tom a tak, oni na to prý nemají čas v těch dějepisech a tak dále. To je špatně, že jo? Protože si myslím, že ten pojev svoboda začíná, i když ta mladá generace je super, myslím si, že jsou úžasný. Teď jsme to viděli v tom Fokusu Václava Moravce, který mě neskutečně dojal, středoškoláci, to jsou už generace, která už není zasažená vůbec, ale přesto si myslím, že by se jim to mělo připomínat a to slovo svoboda, aby to nebrali jako úplně samozřejmost, což někdy se u někoho objeví, no tak co, můžem cokoliv, že jo, ale ono a tak to vždycky bylo, tak to vždycky bylo vlastně, jako, ale ono to tak vždycky nebylo, že jo, a nemusí být hlavně v budoucnu. Moc děkuji za to, že jste si udělali čas. Máte nějaké přání, co byste popřáli vy českou dnešnímu státnímu svátku, který 17. listopad je. Hana Doulová? No, já bych popřála, aby to, co včera i třeba zaznělo na té letní, že aby se probudila taková ta občanská iniciativa, občanská společnost, protože každý si myslí, to bohužel je pozůstatek totáče, té doby před minulý, že za něj někdo něco bude řídit a někdo za něj něco udělá, jenže za nikoho nikdo nic neudělá. Co si každý neudělá sám a nekouká po svém okolí, co by mohl udělat nebo tak. Jsem třeba napsala protest proti zaneřádění lesů na chalupě u nás, ať to řešejí, že
těžej a neuklízej a že prostě mi to vadí a poslal jsem to a ještě to je v procesu. Yeah. A to jsou takové drobnosti, které by třeba měly se, jak říkala včera paní Filipová na Letný, jak prostě všechno možné je schopna zařídit, žalovat toho premiéra. Musí každý začít u sebe. Mm-hmm. A to já bych si přála, aby ty lidi, aby jim to došlo. Ale nevím, jestli to nedojde až té příští generaci. No. Ne, nebuďme pesimisté, já věřím, naděje zlátne, říká teďka, prostě je vidět, že i mladí lidi vidějí, že svoboda není samozřejmost, že s tím souvisí spousta povinností. Paní Filipová, jak navážu na mámu, to řekla včera krásně a je potřeba věřit v sebe, věřit v to, že prostě naděje je, že prostě můžeme sami pro svobodu něco udělat a že prostě hlavně dávat najevo neustále, že nejsme stádo ovcí, že nejsme manipulovatelní a že víme o tom, kdo jsme a že máme právo na svobodu, na svobodný názor a tak dále. Lenka Krobotová a Anna Doulová, děkuju, nashledanou. Děkujeme, nashledanou.